Tak jo, nazdar filáci a filačky, vítejte zpátky do je, že to byla doba, ano, byl to přesně měsíc, když se podíváme, jo, 6 první vyšlo poslední video a právě teď nahrávám nový video. Vy si určitě říkáte pro boha, ty nahráváš další video, no tak to je super, už si to konečně fixnul. Ano, v skutku konečně jsem to fixnul, takže pro ty z vás, kteří mají radost, ano, jsem zpátky a vracíme se k daily uploadům a můžete si všimnout, můžete si všimnout tohle malého sneak peeku, Dalšího videjka, který vyjde dneska v 8 hodin, takže nastavte budíky a buďte tam.